Je tady pan Odvárka? Je, tak to je výborný, tak můžeme začít. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Lucie Výborná. Lucie Výborná je statečná žena, kromě toho, že pracuje v radiožurnálu, kde denně dělá rozhovory, tak ale taky chodí do 8000 hor, což tady máme z toho takovou ukázku. Ne, až nahoru. No až nahoru ne, ale stačí to, můžeme se podívat. Tady máme, my jsme to totiž tady částečně viděli, když jsme tu měli tady pana kolegu horolezce. Pana Jaroše, tak jsme se na to dívali a vy jste tam tu dělala reportáže pro rádio, že jo? Je to tak každý den. No, což nechápu, ale jako já bych uměl předstírat, že jsem tam, ale spokojen. Tohle je ledový tábor české expedice na ledovci Goodwin Austen. Levá řada stanů patří horolezcům, to je jasné, první stan v linii má náčelník. Pravá řada stanů patří lidem, kteří natáčí tuhle blbost a také, kteří natáčí zcela seriózní film o Radkovi Jarošovi. No a nahoře, tam už jsou naše společenské stany a kuchyně. První český král Himaláje dohlíží na své poddané. Tady je pan Jarošo. Ano, ale to už je po výstupu. To je po výstupu. To už je spokojený. Ano. Tohle to je náš lunární modul, neboli centrální mozek expedice. Odsud hlavně vysíláme tedy rozhlasová část i filmařská část. A vlastně, jak vidíte, máme tady i naši elektrárnu. Tak tohle je kolik? 6000? Tohle je 5050. No, tam jste se dostávala jak dlouho? No, šli jsme tam asi 120 kilometrů po ledovci 5 dní. 5 dní? 5 dní. To vás jako bavilo, jo? No, vzhledem k tomu, že jsem tam šla poprvé, na rozdíl od ostatních horolezců, který už to nudilo, protože už to xkrát viděli, tak vlastně mě to bavilo. Jako, že jste si prostě vyšlapovala s tím ruksakem? No, já jsem si vyšlapovala s ruksakem a na rozdíl od chlapců, kteří v něm měli toaletní papír a igelitku, tak já jsem v něm měla to vysílací zařízení, který je přece jenom trošku těžší než... No. A tam se to nedělá, že chlapi by vám to vzali, tam se to bere, kdo zahyne cestou, jeho chyba. Já jsem to vlastně brala tak, že se na pro účely téhle expedice musím proměnit v chlapa. Takže jsem jako nechtěla ty muže obtěžovat tím, že by mi vzali batoh. Že byste byla přítěží. No. No dobře, a teďko tam jste došli teda po 5 dnech, 6000 nebo kolik. Tam je i problém s kyslíkem, ne? Trošku dejchám. Trošku tam jako ze začátku to tam chybí, pak si člověk zvykne. No a další věc je, co třeba spánek? Spánek ze začátku je hrozný. Mně nevadí, když padají laviny. No ne, ale teďko, jak jste se jako rozdělili? Jo, takhle. No, tak tam jsou sami chlapi. Ne, my jsme měli každý svůj vlastní stán. Měli jste, my jsme měli, no. Nějaký tam... večerní takový. To... Já jsem akorát jednou, když vlastně, protože když padají laviny, tak mě to nevadí. Ale když... Vám to nevadí? Nevadí. Tak když nepadají přímo do toho tábora, tak je to jedno, ale... No takhle, když padají do toho tábora, tak už to taky nevadí. Tak už je to taky... Teda, jestli to vadí, nikdo se to nedozví, no. Ale... Jak ležíte v tom stanu a máte tu karimatku, která je takhle tlustá a na to máte ten spacák, který je taky takhle tlustý a pak máte to ucho přímo na tom ledovci. No. A když ten ledovec pracuje, tak to jsou někdy rány jako z děla. A já vím, že se prostě nic tak strašného neděje, ale jednou v noci jsem podlehla, protože bylo, myslím, nějaký menší zemětřesení a nemohla jsem spát a říkala jsem si v 1:30, jestli se ještě jednou ozve pod mojí hlavou nějaká strašná rána, tak prostě k někomu do toho stanu. No dobře, ale to je rána, jakože to praská, ne? No, to je hrozné, je to fakt rána. No ale lavina ta duní, ne? To nevadí, protože vám to neduní u hlavy, ale máte na tom ledovci ucho. Že si spíte, říkáte, dneska teda lítá jedna za druhou. No. Hlavně, že mi nepraská led pod hlavou. No, v podstatě. A Jardo, tich, tak asi tam to jelo někam. No ne, tak ale teď přece, jako pro mě ta představa je tam hůčí, abych byl furt venku. Proč byste to dělal, tam je zima. No, že bych zdrhal před lavinou, když to... Tak to se stejně nedá. Jako to se ale nedá, že? Ale právě jako mě ze začátku vadilo, protože já vím, že ledy občas praskají, ale fakt, když jsem na to měla ucho v těchto velehorách, tak já jsem si říkala, dobře, tak já prostě půjdu do prvního stanu, který je blízko, protože jestli se má otevřít ta trhlina pod náma, tak já nechci umřít sama v tom stanu. Tak, jo, ano, to chápu. Tak jsem si tu jednu noc takhle jako odbyla, pak už to nějak přestalo. Já mám tohle na chalupě, mě tam praská dřevo, ale já jsem hned se sekyrou v ruce připravený. V trenkách se sekirou, pak se zahlínu v zrcadle, což mě rozesměje samotného a dosilenu. Tam ale... je výhoda, že v noci, když se objevíte v těch trenkách venku... Tak zůstanete tak, jak vyběhnete. Jako soška.
Ne, tak vás nikdo nevidí většinou. Právě to je jako, že když potřebujete prostě jako si odskočit, ty chlapi, ty to můžou řešit ve stanu, ženy většinou to mají prostě, to znamená, musíte se z toho teplýho spacáku vysoukat, vyběhnete ven, je tam prostě strašná zima, pak zase zaběhnete dovnitř, to ten spacák zatím vychladne, že jo? Tak no je to nutný? Je to. A říkáte, že chlapi to můžou? Oni mají takovou láhev ve stanu. Jo, takhle. My to chlubivě ukazovali a říkali, vidíš, jakou máš nevýhodu. No, ale tak pro mě jste odvážná i proto, že jste se odvážila tady moderovat Českýho lva, což není žádná legrace, jako ostatně žádná česká událost pro jakýkoliv profesní skupiny. Jste si toho taky všimnul už, jo? Nevšimnul, tak viděla jste někdy záběry z Oscarů? Viděla. A záběry z Elbu znáte, ne? Ne, proto jsme tam měli toho Jima Carreyho, aby nám to tam trošku rozsvítil, že jo? No ten Jim Carrey, to mě bavilo. Teda mě já to viděl až potom. No. On měl jedinou nevýhodu, že mu nebyl vůbec podobný, ale na druhou stranu to tam rozpoutal. My tady máme takhle úplně stejně Clooneyho. Clooneyho? No, George. Jako tady? No, George. George Clooney přijde. Ne. Jo. My tady máme, jako vy jste měli Carreyho, tak máme Clooney! Hele, Honzo, a teď jste viděl, že já všemu věřím, že jo? Já věřím i tomu, že vy jste pravej, tak... Pane Clooney! No. Dejte tady Lucii to Nespresso. Dobrý, díky, Clooney. My mu ji říkáme Clooney, aby se to někdo nesplet, ale... Byl mu trochu podobný. Trochu, no asi tak jako ten tomu Carreymu. Asi tak stejně, ale tam... Na druhou stranu, my to tady máme na fotkách někde. Jo, tady to vidíme. No. Tady se můžete podívat. No já jsem se tam totiž ani nestihla podívat. No tak tady se teď můžete podívat. Jo. Vlevo je pravej a vpravo je ten českolví. No, je to po dlouhý době zase věc, která měla ohlasy v zahraničí, jestli jste to zaregistrovala. No, mě volali kamarádi z Anglie, z Londýna a říkali... Ano, v Anglii to mělo velký ohlas. Tohle je ten umělej, tady leze z auta, ale to tam nikde nebylo vidět. To jsou, tady je ta jeho tohle akce. Jsem viděla. To jste viděla. To jsem viděla. To udělal u vás. No, to udělal u mě, no. No. A on udělal tohle, zamával takhle jako náš Clooney tady. No. Ale my jsme jako nevěděli, co on udělá, jo, protože oni říkali, hele, on přijde. Pan Carrey a bude to minuta a půl nějaká etída, jo? Taková Carreyovská. Taková jakože etída, ty umíš dobře anglicky, takže se s tím tam nějak poraď, bude to nějaká improvizace a pak se půjde dál. Ano. A teď já jako mluvím a právě jak jste říkal, že ty Češi se jako neumějí moc radovat z těch Češi úspěchů. Se umějí, ale ne tyhle ty profesní skupiny, to jako. Hele, ty profesní skupiny potom jako po tomhle se docela chytali už, jo, ale já tam právě měla takovou... No oni se radovali, že byli někde s Clooneym, ale teda... No, jo, takhle. No já tam měla takovou narážku, že říkám, no a tady ty zrcadla za mnou, tak ty tady nejsou jenom tak. Aha. To je proto, abyste se tady v těch prvních řadách viděli, ano. Jak jako vypadáte, když vlastně se tady něco děje, že jo, ten Hollywood toto. A na ten okamžik tam měl vejít Carrey. Ale já v tom sluchátku slyším úplně režiséra, jak křičí a říká, není tady, říkej něco, mluv dál. Ano, to je takový oblíbený pokyn. To znáte, ano. Že jo? No. Ne, takhle to bývá. Máme problém, mluv dál. Ano. Tak já jsem na slyšel... To já bych, promiňte, na to já vždycky rád řekl, mám něco se srdcem, končím. No, tak já jsem slyšela, není tady, mluv dál, ale nechoď k doktorům, že tam jsme dál mluvili o doktorech a tak, tak já jsem něco říkala v takovém jako polokomatu, vůbec jsem nevěděla, co. A do toho slyším asi po 40-50 vteřinách, už je tady, nenech ho čekat, mluv, tak jsem řekla John Jim Carrey, z čehož potom jako vznikly ty spekulace, že to byl jeho brácha, že jo. No a pak za mnou se objevil prostě jako člověk s nějakou rachejtlí. Teď já jsem jako nevěděla, co mám dělat a říkám, tak asi vystřelí, pak něco řekne. A on vystřelil a zmizel, jo. A teď já jsem, a znáte to, máte před sebou 2 hodiny přímého přenosu, tak nebudete řešit, jestli bude ještě něco, nebo nebude nic. Ne. Jenom jsem si říkala, že ten Hollywood, že s člověkem zacloumá. Že ty plastiky, jak už nastupujou, že si úplně není jako podobné. Ne, že... No. A to tam někdo zmínil, že měl dojem, že je hodně přešitej, jako.
Já jsem to naštěstí v tu chvíli neřešila, že ve chvíli, ne, kdy, vystřelil a pak vystřelil, tak já jsem si říkala, dobrý, tak teď dobrý. Už jenom já. Jo, a splnilo, pak už, no. Máme to odbitý. Ne, to byla taková ta vachlerovská půl minuta trapnosti, jo. No ne, ale tak na druhou stranu, já myslím, že, já nevím, tak jistě jste viděla Oscary a Globy a Grammy, Emmy, tam vždycky ta skupina, což jsou v Česku hlavně ty v tom hledišti, ona se jaksi stará o tu zábavu, ano. Ona se tam baví, ano. A schazuje se a tak, ale u nás to tak není, že jo, tam jdete a oni mají v tom ksichtě, tak se předveď. No. A tomu se dá zabránit, že by to bylo pro diváky, jako je to tady. Že si koupí lístky jen ty, co to snášejí. Ale to nejde u vyhlašování cen, takže horší publikum, myslím, v Česku nelze sehnat. Honzo, všichni mě to říkali, že to bude... Připrav se, bude to strašný, do prvních řad se vůbec nedívej. Ale... ano, to je oblíbený pokyn. No, ale mě je rozmazaný, protože kdyby si se zavostřil, tak se zhroutíš. No a já naštěstí úplně dobře stejně do těch prvních řad nevidím, takže je to jedno. A vlastně, já jsem tam měla několik ostrůvků a to bylo výborný. Jo. Ano. Po pravé straně první řada ostrůvek Davidské divadlo. Ty se bavili ukrutně, ty si to tam přišli užít. Ano. Pak byla ta skupinka filmařů okolo toho romského filmu, tak ty tam taky jako byly takový jako veselejší, tam se i tančilo místy a tak, to bylo výborný. No a pak jako když člověk chtěl klid, tak se podíval přímo takhle do prostřed a tam seděla... Magda Vašáriová a Milan Lasica. Úsměvy, laskavost, vlídnosti. Já říkám, ano, to jsou moji diváci, to jsou oni. Proto já to tady všechno dělám, ale jak ten Kerry to tam jako vozlatil a zmizel, mně přišlo, že to v tom publiku trošku jako povolilo. Že se jako to tam začalo jo, něco jo, to jako... určitě. No tak je pravda, že asi to tam přizvedlo. Ale já myslím, že to není problém Čechů jako takových. Protože když budete vystupovat pro Čechy kdekoliv jinde ve světě, tak jsou strašně srdeční. Čech, když vypadne z Česka, má hned dobrou náladu. Nevím, jak je to možné. Ale... český divák kdekoliv ve světě je výtečný. Nejhorší je doma, ale doma není špatný. Doma nejhorší je, když je to... udělování v nějakém oboru a jsou tam ty zástupci jo. Že to není publiku. No hele, ale vy jste přece herec, tak mi to zahrajete, ne? Že jste šťastný. Ano, to vám dělala Lasica. To vám dělal s paní Vašáriou, to jsou Nobel lidi, Nobel herci, oni vědí, jaký to je a protože jsou Nobel, tak vám to dají. Krása, ještě jsem to nevěděla předtím. No, ne, to nevadí. Hele, v téhle krizi vezmete i neupřímný úsměv, jak si s povděkem. Vy se mi pak divíte, že se mi chce do těch hor? Nedivím. No, vidíte ne, to. Ticho, to klid, telefony nefungují, nikdo nevolá, složenky neplatíte, poznámky nepodepisujete, nádobí nemejete, vařej chlapy. Tam vařili chlapy? No samozřejmě. Čili vy jste si dělala jenom reportáže? No samozřejmě. Jako luxus, nádhera. No počkejte, a tady, když jste doma, tak vy, když přijete z rádia, tak vaříte? No jo. Jo. Já na to nevypadám, ale jo. Ne, já se ptám jenom tak, mě to zaujalo. No. Že tam právě jako, jo. Jako úplně vaříte, jako. Úplně vařím. Každý den, jo? No. A v kolik se tak vracíte z rádia? No, tak já končím ve 12. V poledne? V poledne. Pak co byste dělala taky? No, tak. Mně to nedošlo, vy jste tam od rána, že jo? Tak musíte chvilku trénovat na ty další hory a potom už jako... No a rádio děláte ráda, ne? Rádio dělám moc ráda, protože tam mám vlastně ty nejlepší lidi... Máte. Na hodinu pro sebe. Ne, a děláte to dobře. Děkuju. Ale i tohle vás jste dělala dobře, ale příště, ať vám dají pravý hokej, jo. Lucie Výborná!